are taking the OK, dámy a pánové, já vás zdravím u druhého partu naší nové herní série, nebo Let's Play série, na hru Assassin's Creed 3. Jednou... Nějaký... Já si jenom zvýším zvuk. Tak. Jsme tady spolu s Havenem a dneska si konečně dáme první naší misi. Smrtící výkon první sekvence. Jdeme na to. Každopádně ještě chci poděkovat všem, protože u minulého videa bylo docela dost úspěch. Tak doufám, že bude i stejně tohle ten. Dneska možná ještě vyjde jeden, teď se mi to trošku seká. To jenom protože tady je docela dost věcí. Gentlemen, you are requested to kindly find your seats. Má se to teď kope, fakt. No, to je hrozný toto. Má se to za chvíli spraví. Každopádně, jak jsem říkal, je to ze 18. století. Good evening, sir. This way, please. Tak. Tady si Haven hraje na... No, nevím, jestli tohleto je úplně správně, ne? Neměl by si být obrácený, no tak já mu do toho nebohužel kecač, jo. Evening, Haytham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? Konečně něco, co známe ze všech asasinů. A to orlí polet je tady samozřejmě taky, že jo. By tady nebyl, tak je to prostě. No dělej, jo dobrý, už jsem ho našel. The stairs are watched. We'll need to find another way up. And she hopes you will order matters so as to bring her off. I already have. Already. You may satisfy her that I'll soften the evidence. Tom Gag, sir, is found guilty. No lazy dog. When I took him the time before, I told him. Tak jo, zvedej se, Hejfne, jdeme. Pokračujeme v misi. Každopádně fakt díky za u minulého videa hned byli. Docela dobrý ohlasy byly tady, tam i dobrý hned slednutí, na moje teda aspoň videa, že jo. Což jsem rád. No, teďko se mi nepovedlo docela ta kamera. Nevadí. Každopádně dneska ještě vyjdou dva part, teda ještě jeden part z Assassina, pokud budu stíhat. Tak, každopádně včera jsem toho Assassina... To vydává strašně dlouho, ale stejně tam... O, ty si to užívají, nádhera. Jsem ho vlastně vydával skoro v půlnoci a byly tam hned dva léky, což jsem docela překvapený. Že ještě tady někdo na mojím kanále je. Takže všem děkuju. Doufám, že si to furt budete užívat. Jak jsem říkal, po té další pauze chci být zase aktivnější. Tak, skočíme. O ne. Dostaňte se do zákulisí vypáčit zámek. Oh hell no. To bude taky pěkná asi na prdeli. Jo, hejfne.
Dneska to už bude další epizodka. Už jenom z důvodu toho, že tady budeme páčet půl hodiny zámek. Najdeš ten bod? No tak ho nenajdeš, jo. Ach jo. Tyhle, proč to tam zatlačuje? Hej, Fnic, ty jsi úplnej retard. No konečně. Hurá! Takže se nám povedl rozbít normálně zámek, to je výhra. Páni, tady se akorát sjedeme na mráčku. Tak. Náš Ethan už je tak trošku světej. Ale... snad to tady ještě trošku pošéfí. Tak, tady se sjedeme ještě na měsíčku. Tady určitě nás taky nikdo nevidí, že jo, z těch předních řad. Co vy to tam hrajete? Tak. Dámy a pánové, ale už jsme se přiblížili k tomu cíli a jdeme ho, musíme ho teda zavražit každopádně. Hafen už je připravený s jeho Hidden Bladem a jdeme na to. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Tak. Bohužel tě musím zabít každopádně. Za tuto smrt si zaslouží aspoň nějaké lajky, takže dávajte lajky a odběry. Samozřejmě to je jenom vydírání XD. Co ti tady děláš? Hafen ví jak na to. Tak jo, musíme narychlo teda utéct z opery. Opusťte operní dům. Výborně. Takže musíme rychle, fakt rychle. Protože tady budou za chvíli na sebe skákat. Trošku přidáme do kroku. Do prdele! Ten po něm skočil pořádně, ty vole. Já určitě nic, já za nic nemůžu, že jo. Nechte mě být, vyvolová. Uhni. Dobrej. Jako je, jak je tady může, právě musíte to ostrčit. Cesty, uhni z cesty. Oni totiž už zjistili, ty ženský, tak oni vykřikli, tak se už ví, že se tady něco stalo. Opera vidím, že skončila. Uhni. Ty vole. Co tady běhajíš? Chlap nějaký. A teď jsem zavraždil ho já. Proč pořád někdo po sobě tady skáč? Kam jdete? Dobrý den. A mě se nikdo, že ho nevšimne, prostě takovej ozbrojený, že jo, takovej podezřelej, a no a oni budou zatýkat normální lidi, kteří za nic, že jo, nemůžou. Tak za komunistu, ty vole. Počkej, já jsem to ani nezažil, tak jak jste. Každopádně na nás už
tam čeká venku kočár. Jak jste mohli slyšet v minulém díle, že pro nás tam akorát otočí. Tak, výborně. And how was the opera? Rather dull, truth be told. Nudná. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Jak si přejete. Krásný, to je podle mě právě ten klíč. A on ho má někam vlastně jako zakopat. Pak, no, já nebudu spoilerovat dál. Ah, yes. Those who ruled, reigned and vanished from the world. Do we know what it is that it beheld within? It could contain certain knowledge, perhaps a weapon or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things. Or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is. Ah, Mr. Harrison. Gentlemen. How fair your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command. Although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all. Nice. Smrtící výkon sekvence 1. Mise dokončena 100%, já nevím, co je to zestano. Super, plná synchronizace, super. Všechno jsme zvládli, že jo, s Haythamem. Teď se mi to seká. Jo, už v pohodě. A nějaká, někde na moři jsme. To začíná normálně jak Black Flag. No, ale toto je starší díl než Black Flag. Hefno by se bodl nějaký vzduch. Takže jsme na lodi vlastně a plujeme vlastně, já teď úplně nevím kam. Protože já jsem teď jako, tady musel ještě něco zařídit mezi tou cutscénou. Teď musíme jít ven nejspíš. Jo, tady je zavřeno. Tady mají zavřeno. Musíme jít tam tudy. Tak co po to tady svítí? Úplně nechápu. Necháme ho bejt. Tady nemáme ani zatím žádný meč, ale my si ho musíme totiž koupit, až doplujeme do toho města vlastně. Tak.
Takže si asi budeme muset s nima. Jo, tak pomsta nějaká. Hefn to ale zařídí dobře. Jinak. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender carnals. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. Oh, hell no. Stay out of this. Dostaneš do držky, ty malej šmejde. Nejdřív se musíme krýt. Já se nechci furt jenom krýt. Výborně. Nice, pořádně mu nalož. Ty vole, jak mu dává. If the captain sees us. To hell with the captain. And to hell with you, Mills. Who signed you on anyway? Jak chceš. Máme. Ty vole. Může nějaký větší. Už se dokáže krýt. Ty vole! Zmlaď ho nějak! Ty vole! Já ani nevím, jestli se mnou trefil jednou aspoň. Mě furt vykrývá. To přeběhl jsem do sudu. Protože se to hrozně laguje. Ty vole, já se do něj ani netrefím. No musím nějak srazit na zem, teď jsem to asi jako totálně třeba. No konečně, ty vole. Toto trvalo. Hoho! Ty vole, ale mně se ten nechce hrát takhle, když se to laguje totálně. Pořádně mu nalož, on se neumí ani bránit. Ty vole, jsem mu zlomil vás? Ne, dobrý. Máš jeden blady do hajzu. Ty vole. Ty vole. Když ve správnou chvíli. A v jakou chvíli? No konečně, už. Mezerník. To tady jsou zkratky, ty vole. Explain yourself at once, Mr. Kenway. These folk, we were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead?
I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. Tak. My si máme tento bizmizé, si máme teda za sebou. S menšíma lagama. Ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Tak kam pa chcete se mnou? Kde pa mě chcete zavřít? I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Well, what will it be? If what you say is true, what other choice do I have? Thank you. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Jak kejve. Výborně, hezký den. Dej mi toho rumáka. Good day. Nádhera. Teď si musíme zase... Vraťte se do Akajuty, abyste završili den. Super. Završíme svůj den. Chlastáním. Tak, tady jsi. Tak. Kdyby máme naši kajutku? Je tady. Rychlá chůze. Nádhera. Interakce. Jdeme na ní. To Hafen tady dělá nějakou knížtičku. Takhle Hafen završil náš jeho den teda, náš taky. Atlantský oceán, 28. den, ty vole, to je docela už dlouho, když jsme tam byli druhý den. Pane kapitáne. Mr. Kenway. Captain? Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. I'd best get to work. Prověřte posádku. Omezte ztrátu zdrojů. No, tak to nevím. To úplně nevím, jestli vyjde. Cože jste říkali, že přicházím? Co pak se tady děje, chlapi? Co pak ty tady sedíš na sudách? Promluvte si s doktorem nebo s kuchařem.
Každopádně, dámy a pánové, pro dnešek to už bude zase všechno. Dneska ještě vyjde jedna epizodka z Assassina, každopádně ode mě to dneska všechno. Díky za podporu, to znamená lajkem, odběrem. Můžete to klidně i sdílet, aby už nás bylo to stovka. A můžete kouknout i na můj Instagram, má to když tak v popisku a všechny informace máte jinak v popisku. Každopádně díky za slídnutí a mějte se, dámy a pánové, zatím čego.